Právě vidím nás tak, jak nikdy jsem nechtěla. Pár slov a jsme jak, kdyby vše dnes i náma mělo vzít náš plán. Já jsem si vybral vás. Kolik síly teď máš na to nechat vše být jen tak, na to nechat náš čas jen tak chvíli stát, než pohltí nás. Když vidím náš příběh, směr tíha svou stranu. Co se stalo? Co ti je? Otočme stranu. Udělal ti něco? Ne. Žádá ty kliče. Škrtil. Ještě dokud mám sílu, náš příběh teď sám. Právě vidím nás dva, jak padáme úplně. Každodenní používání. Když si právník myslí, že jsem tak blbá, že nepoznám, že na mě kašle. Tohle je ale jiný. Já vám za něj ručím. Teď vidím tvou tvář a vím, že už nechcem víc být v zajetí slov, co už nejdou nám. Vidím náš příběh, jsme jak kniha z dvou stran, tak otočme stránku, začnem nový list psát. Najdem to, co je v dálce a bylo ukryté v nás. Ještě dokud mám víru, ještě dokud mám sílu, s tím vším bojovat. Dokud mám sílu, ještě dokud mám víru, ještě dokud mám sílu, s tím vším bojovat. Když vidím náš příběh, svět kniha z dvou stran, mama! Tak otočme stranu. Najdem to, co je Martine! A bylo ukryté v nás. Ještě dokud mám víru, ještě dokud mám sílu.